Ahoj, ahoj, Kimahry, Zagur, všichni vás tu vítám. Už to zapínám na tabletu, ať mi to tady nezlobí. Doufám, že tam mám vypnutý zvuk. Nacházím se na Gamma Teamu, opět jak jinak. Konečně teda stream po dlouhý době, určitě se ptáte, proč nebyl stream. Tak, jednak jsem marodila a jednak jsem měla moc práce. Ahoj, Augusto, vítám tě. Ah. Doufám, že to všechno je to úplně v pohodě, není to překřičení nic a teď koukám, proč jsme všichni jako čarodějnice, já nechci, mně se to nelíbí. 22 Patrik, ahoj, vítám tě na streamu. Jak si koupím mazlíčka? Zajdi do Zverimexu. Tak si asi koupíš zajíčka, mazlíčka, pardon. Skočím, hej. Když čekáte v řadě, připojím na tento server, bla, bla, bla. Co děláš? Ne, hej, já tam chci. No tak nevadí, tak si zvedneme nejdřív denní odměnu. Axone, ahoj, vítej. Ach, jak pak se máš, Axone? A co vy, jak pak se máte, co pak jste dělali? Jinak dnešek jsem docela prospala, chtěla jsem začít streamovat dřív, ale tím, že jsem minulý týden měla docela hektický a pátek byl úplně snad nejhorší, co mohl být, tak jsem jak si dneska spala, až jsem přespala, no. Spala jsem asi do půl druhý, do. Tak asi jakože tak to u mě funguje. Meškáš, Axel. Ale ne, nemešká. Já tam chci. Ne. Já, jděte do háje. To se mi nelíbí, takovýhle přístup. A, tak co si zahrajem? Ale já chci tam. A ono je to plný, no. Tak to je vtip. Otevřel premium něco, bla, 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 nevím. To se mi nechce hrát, to se mi nechce hrát, to se mi nechce hrát. A ten chat jako tady zaspamovaný, to je co? Pusť mi tam. Ne, takhle ne. Ach jo. Ten chat se mi ale fakt nelíbí. Kde to najdu? Ne. Nastavení chatu, už to vidím. Skrýt, zobrazen, ne, průhlednost bych potřebovala. Tak, kaš. 16%, jo? Tak, to je pecka. Takhle by to šlo. Takhle to aspoň nepůjde to. Ty si jdeš vybrat odměnu bez mě, no, pardon, musíš mít 1,89. Jak, cože? Jakože fakt? Dobře, ale to se mi nechce teď to, no tak budete mít chviličku, asi dáme pauzu, takovou. Já se teda odpojím, zruším úplně Minecraft a zkusíme teda 1,8, no. NC Carlos, vítej, ahoj. Já nechci mít 1,89 jako to, tento nonc, no to je jedno. Tak vám to tady prostě teď na chviličku přepnu. Tak pojď, dělej. Tak jo, no. Tak už tam bude Minecraft, chvilku mi vydržte. No, asi tam víte. Asi tak, no, kiva hry. Tak co? Nebudu to muset tam dávat zase tento noc heslo, ne.
Výborně, tak tady to můžu zase zrušit, tak. Jo, dobrý. Už by to mělo jet, v pohodě. Jde to sem? Aha. To je vtip. A lobby si hodíme. Lobby, jedna. Pojď, tak. Tak, výborně. Aspoň něco, tak uvidíme, no, jestli to teď bude fungovat. Čas, miss. A, pravda, no, já jsem měla 1.9.2, no, tak smůla, no, tak jo, no, tak máte pravdu, no, tak pardon, no. 6 lidí, no, tak se, připojíme sem. Michael.cz, ahoj, vítej. Jak pak jsi se měl, co pak jsi dělal, kolik pak jsi stával, já jsem stávala v půl druhý. Takže úplně super, dneska teda jsem tady zatím sama. Uvidíme, jestli se někdo bude chtít přidat, nebude chtít přidat. Ah, Minecraft. Minecraft, jo? No, tak super. Tak se jde stavět Minecraft, no. Zelená. Zelená je dobrá. Postavíme si nějaký stromky. Nejlíp okovej strom. Tu je to. Tak. Já bych chtěla creeper stromy, ale ty jsou ještě mnohem lepší. Než normální stromy. Máme tu někde půl bloky? Tady. Ty by měly být akorát, tak je. No, vyskoč tam, hop. Tak. Ty jdi pryč a ty pojď. Pojď, rost. Výborně. Tak to je úplně, tady to je nejjednodušší trik, jak dosáhnout toho, abyste měli creeper stromy. Vůbec nevím, jak to teda tady vyřeším, postavím Minecraft. No šup, už rost, ježiš, seš línej, tak. Tak, hop. Jedno, na jakou stranu dáte, jakoby ten vrchní půlblok. Ale měl by tam být, šup, pojď. No tak, ježiš, já tady nebudu 2 hodiny tady se tentovat se stromem. Ahoj Aničko Kefeo, vítám tě. Vrátila jsem se z Plzně, a co pak si tam dělala? Hezkého, povídej, přeháněj, tak. To bychom měli, použijeme stombriky, použijeme tady to, vytvoříme jakoby rádoby umělou jeskyni. Tak, ježiš, to bude úplně strašný, určitě už to vidím. Tak, nějakou horu tady. Škoda, že se tu nedá jakoby rozpustit, by tu tekla voda, jestli mi rozumíte. Tak, šup, jdem, až málo času. Jinak jsem se byla podívat u sebe na YouTube kanál, smazala jsem tam jeden takový nemoc pěkný komentář. Ty komentáře byly 3, byly od slečny, paní, nevím, spíš paní, protože jsem se koukala, jsem ji hledala na Facebooku. Simony Vogelový. Paní mě asi evidentně zná velice, velice dobře. Wow, trošku mě to rozhodilo, ale tak ty komentáře už jsou pryč. Op, to by šlo. A jestli se paní dívá na tady to video teď, tak co k těm komentářům? Opravdu, jestli si myslíte, že mě znáte tak, jak jste tam napsala, tak mi vás strašně líto, ale já vás neznám, bohužel. Šup. Postavíme prostě nějak. Ten minežraft. Ty komentáře už jsou pryč, jo, nehledejte je tam, je to zbytečný. A nebudu se k tomu nějak vyjadřovat, co tam psala. Asi je to jedno. Tak, jeskyni bychom měli. Teď random domeček, jenom tak, jako aby se neřeklo. 3. Tak. Máme ještě dost času, nebo ne? Minuta, jo, máme dost času. Tak. Nějak zvlášť se mi asi k těm komentářům vyjadřovat nechce. Týkali se docela dost mojí osoby. A nebylo to něco, o co stát. Určitě už je někdo z vás viděl. To, co tam psala, celkově pravda není. Bohužel paní neznám, protože já kamarádky nemám. Takže asi tak. Pojď, já i tady mi vadí ten strom, ale hodně mi tu vadí. Proč jsem dala ten strom, když mi tady vadí?
Teď to tam nedám. Bože. Tak. Ještě to tam nedám, ještě tamhle mi vadí. Fajn. Šup. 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 Výborně. Ještě tady bych potřebovala dělat střížku. Šup. Schody. Já nesnáším schody. Nemám ráda schody. Už musím dělat schody. Půl bloky, tmavý. Hej. Tím dřív tady budou, tím líp. 30 vteřin, super. Ne! Tak, tak. Fajn. Random baráček. Tak. Hodíme tam postel a bude to fajn. Hodíme tam postel. Ne, Kytku, postel, prosím, ne teď. Tak, super. Tak, no. Máš to tam. Výborně. A máme to tam. Tak, co píšete, kulišáci? Ahoj, bajdulenko, Jinky, ahoj, vítej. Vítám vás teda všechny tady, co jsem vás teď prošvihla. Minecraft. No, tak to mohlo být lepší. Já se tady trošku zaroluju v těch komentářích. Vstala jsem 10, já jsem stávala v 1:30, vrátila jsem se zpětně, jo, jasné. No. Tak, ukaž mi Minecraft. Taky nic moc. Ale jo, to je lepší než to předtím. Bude v neděli země kostka, samozřejmě, že bude v neděli země kostka. Ano, bude, už jsem konečně zdravá, takže bude země kostka. To je téma, to mě... No, je to strašný téma, no. Jako... Tak, pak tu máme dalšího. Aha, ahoj Rosekolej, vítám tě. Loupá klump, co napsala? Řekněme, že se to hodně týkalo mojí osoby. Snažila se mě docela dost ponížit, bohužel mě takovýhle témata neponíží. Řekni prosím, co napsala. Napsala, že, jak to říct, že se mi k tomu opravdu moc zrovna dvakrát vyjadřovat nechce. Bylo tam něco na styl, že kašlu na celý svůj život, nedbám o sebe, takže asi tak nějak. Wow. Steve, tak to se mi líbí. Honzíček, moc děkuju za nadejt. Nebo jestli jsi ho dal, já si to zkontroluju, hej. Jak ne, tak uvidíš, poletíš. No co vyhrál? Jo, tady to no, to nemělo chybu. Řekni prosím, co napsala. Já nevím, jak správně se k tomu vyjádřit, no, jako ono to bylo... Byl to fakt útok na moji osobu, tu paní opravdu neznám na internetu nebo na Facebooku, ji najdete pod jménem Simona Vogelová. Nevím, co si o tom myslet, řekla, že makinou tu, co jsem měla na té fotce, že nosím 14 dní a takovýhle blbý keci. Takže asi tak, já se ještě potřebuju teď rychle podívat na internet. A přišel mi varování dekodování. Kerna Panda, moc děkuju za follow, moc si toho vážím, vítej u mě na streamu. Já teď jenom letím rychle na seznam se na něco podívat, když tak tady Honzíček dostane ban. Za nepravdivé informace, ale uvidíme. Nic mi nedošlo. Michal 12, moc děkuju za follow, moc si toho vážím, vítej u mě na kanálu, doufám, že se ti tady bude líbit, co se mi to tady otevřelo pro boha. Hej, co děláš Minecrafte, co se ti zase nelíbí? Dobré, by mělo všechno fungovat. No, tak, nezlob. Doktor CZ, ahoj, vítej, ahoj ti všem, a Zuzko neřeš, hej, ty píše lidi, co závidí, Ančel nedosáhnou, jasné, asi tak, no, Zuzko kašli na ní, je to jen závist, jo, ale víš co, Aničko, trošku mě to rozhodilo, je to takový, první restart, kdy teď to tam napsalo, ne, děláš si srandu, já nechci žádný restart, nevím, proč zdravím, když jdu ještě pryč, to nic, Rose, to je v pohodě, Zagor 333, bude země kostka v neděli, samozřejmě, že bude země kostka v neděli, pardon, jsem musel odběhnout, tak zdraví znovu, nevadí, Kimi, ahoj. Ona je vlastně 31, až jsou čarodějnice. Jasný, už chápu, proč jsme všichni jak čarodějnice, tyjo. Tak to potom jo, tak to je potom jasná, tady půjdem. Tak. Jo, ta paní prostě, já ji fakt neznám a prostě tam mě popsala jak největší prostě... testy, nebo já nevím, jak to popsat, no, ale prostě jsem ty komentáře jsem smazala, já to tam prostě nechci. Já ji neznám, za kamarádku ji nemám, tak ať si škubne. Jako, že bych si z toho úplně nic nedělala, ale prostě je to takový, jakože jsou komentáře, kterými mám mnou ruku, ale na tady tím komentářem já jsem se opravdu zastavila, jo, protože to prostě, ahoj, za kory, ahoj.
Jo, vy jste tady se mnou, jo, to je úžasný. Aki 95, ahoj, vítám tě, jsem na Gametiu a jdu zase ještě jednou stavět. Jo, ahoj, to je kulišáci, já jsem tak ráda, že jste tady se mnou. Mně to taky nejdřív nedošlo, no jasný, mě taky ne, všude jsem čarodějnice, pak i já jsem byla čarodějnice, no tak po dnešní komentářů se cítím jak čarodějnice, ale tak úplně v pohodě. Takže fajn, no. Memonexi, ahoj, vítám tě. Hele, nechci si zahrát se mnou, že bychom skočili na TSK Duha. Ach jo. Duha, barvy Duhy, já je zase budu mít úplně špatně, ale tak to je úplně jedno. Dáme tam i růžovou, protože růžovou mám prostě ráda. Růžová je prostě nejlepší. Zelenou, pak vytvoříme umělý mráček. A to bude asi všechno, co tady z toho teď vytvořím. Spojení ztraceno, ty vogo. To se mi snad jenom sen dneska. Takové hloupé komentáře se prostě mažou a jejich autoři blokují, tak to je, tak to má být, jsou úplně zbytečné. Přesně, já jsem to udělala, zmazala jsem komentáře, paní jsem zablokovala. Hej, je to nechce pustit tak a tým. Ne, dneska je to všechno proti mně, i moji komentáře jsou proti mně. Že jsi jen moje čardenice. Samozřejmě, Axona, jsem jenom tvoje čardenice. Ach jo, to mě štve tady to, no, tak mě to vyhodí. Tak se omlouvám těm, co tam byli, tak já na vás počkám tady. Byste teda aspoň mohli hrát se mnou. Asi by to nebylo ono, no, Memorexi, já jsem taky trochu mimo. Madr, ahoj, vítám tě. A druhý má 1, 2, 3, 4, ahoj, taky tě vítám, čekám tady na lidi, co byli se mnou v té hře, mě to před chviličkou vykoplo, takže naštvanost sama. Jako nejsem z toho komentáře naštvaná, nebo to jo, ale je to takový, že prostě ten člověk nemá pravdu, to, co tam napsal, jo. Protože mě opravdu nezná, hele, pojďme do osmičky, jo, pojďte do osmičky. Kefo, no trochu mimo od rána, mě bolí hlava, ale ne. To mě mrzí. Proč jsem jak zpomalenej film? Fuj, co to je? Fuj, co to bylo? Co jsem z toho si měla? Bože. Jej, ty máš černé schopnosti, i když bojovat proti zlu. Kimahry? Dneska asi jsem to zlo já, nebo já nevím. Dneska jsem špatná já. Dneska nevím, no dneska je to se mnou nějaký na hraně. Dneska celkově jsem i stala a byla jsem mimoň, hodně mimoň, takže asi tak. Ach jo, a co vy kulišci, co jste měli dobrýho k obědu? Povídejte, přehánějte. Já jsem si pohřála jenom polívku a pak jsem si šla sednout sem a už jsem fakt si nějak neměla chuť jíst. Já jsem tak trochu unavená, v Plzni mají teplo, no v Plzni určitě budou mít teplo, jo. Tady je docela chladno, my dneska budeme ještě grilovat pstruhy. Tak jsem na to zvědav, jestli se to povede. Stream vidím tak na hoďku a půl, jo, protože prostě jsem ještě trošku unavená. Ano, já jdem pomáhat, chci se přidat. dneska budu asi zlá, no. Ne, já jsem hodná furt, já neumím být zlá. Cedula, super. Tak, to je super, to je úplně boží téma. Děláme nějakou velkou cedulu. Tak. To by šlo. 1, 2. Jak to děláme velký? 3, 4, 5. Fajn. Děláme to asi takhle velký. Nevím, no, prostě ten komentář jako... nemluvila pravdu. Já by se sama nad sebou zamyslet. Follow. Hned se jdu na tebe podívat. Porty LPCZ, moc děkuju za follow, moc si toho vážím, vítej u mě na streamu, doufám, že se ti tady bude líbit a doufám, že ještě někdy dorazíš. Tak, kolik to máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, je to první komentář, který mě prostě asi opravdu tentokrát trošku rozhodil. Ale tak, za 10 minut to bude dobrý, už nad ním přestanou tady rozmýšlet. Wow, to je cedule. Ale měli bychom to ještě trošku vytáhnout do výšky, si myslím, jakože... Protože se mi zdá taková jakože moc malinká, tak. No, prostě cedule. No tak, polož to tam, ježíš. Bývá mi tady čas. Teď se mi to bude zdát zase strašně velký.
Jo, nechci nic moc zase. Jo, jo, to by šlo. Prostě cedule. A je to. Máme ceduli úplně obyčejnou, jednoduchou a teď mě za to tady můžete kamenovat. A je to. Lena, dělám pro tebe mapu, zkusím ti ji brzo poslat, pokud ji stihnu dělat. Hele, úplně v pohodě, času dost. Když ji pošleš příští týden nebo další týden, je to na tobě. Hlavně prosím, moc prosím, ať je v té mapě, ať jsou v té mapě spam pointy a ten true inventory keep, jo? Děkuju, aby nedošlo pak nějakým problémům. Já zrovna to dělám přírodní masíčko v vlastní šťávě a hranolky. Dala bych si. Axon 13 možná, ale skoro jako support na telefonní linky. Tak je, tady je docela hezký. Jo, my to tady máme taky docela skvělý. Vítej, ahoj. Jo, už ten komentář neřeš. Ano, máš pravdu, nebudu to řešit, nemá to smysl. Bez tak bych asi stejně nic nevyřešila. Ach jo. No jo, no. Těch ještě bude takových komentářů, co se tím vůbec trápím. Tak, cedula, trada. Mohli bychom ještě na zem jakože položit ceduly, ne? Kdybych to udělala takhle, jako úplně nejjednodušejc, jo? Tak, jako technicky za to bych měla pravdu, že jo? Takhle, kdybych sem jenom položila takhle ceduly, hotovo, tak cedule. A je to, tada! Máme ceduly! Jubí, cedule. Jinak to, že jsem zrušila prostě poslední dva streamy, jakoby, které měly být a že jsem nenatáčela, má svoje důvody pro ty všechny, co jste teď tady a určitě jste se na to někdo chtěl zeptat. Tak jednak jsem marodila, měla jsem docela dost hnusnou chřipku, byla jsem docela dost unavená, prochrápala jsem docela dost. A pak bylo i nějaký pracovní vytížení z mojí strany. A Zuzka ona chtěla přesně toto docílit, tak oni nemohli nenechat její špatnou energii, než to, no, ať si nabouchá tu svoji špatnou energii. Jako mě tady tím nějak na to neovlivní, jo, ale je to komentář, na kterém se člověk občas zastaví, no. Ale tak je to fuk, je to pryč. Terem. To je hezká písnička, to mám docela ráda. Brzo tak, jasné. Prostě jo. Ahoj Šakale, vítej, Farouk, vítej, ahoj. Takže každý další hejt je jen další krok k úspěchu, tak to beru já. Jasné, já to beru tak, že prostě, když už si dala práci s tím komentářem, tak určitě u toho měla puštěný to video, takže taky sklídnutí, takže super. Takže nějaký minuty prostě pro mě. Takže tímto tý paní děkuju za to, že mi dala sklídnutí a že mě to posunulo na YouTube dál. Udělej na ní ještě ty kliky, háky, co tam mají být. Skvěle, mě se nechce. Já to chci nechat takhle, mně se ta cedule líbí, prostě prázdná cedule. Já jsem jak na napsaný příběh, ale... už jsi se s tý rýmy dostala? Pravíš si? Z rýmy dostala? Ne, ještě jakoby to mám usedlý v horních cestách dýchacích. To je trošku problém. Jirka, ahoj, vítej, Twitch money. Cože? Preč, ako preč, cože preč? Nechápu, Axon. Já chci taky shlédnutí, pošli link na můj kanál. Jo, pošlu. Uvidíme, co napíše tobě za krásný komentář. Radši ne. Jo. Na jedna hloupá. A má to, zadarmo. Počkej. Jirka, moc děkuju za follow, vítám tě u mě na kanálu, moc teda děkuju. Doufám, že se ti tady bude líbit a doufám, že ještě někdo jdeš. Ta tyčka je mnohem lepší než ta moje, jo, taky jsem to takhle mohla vymyslet. To prčit, má to lepší jak já. To se mi snad jenom zdá. Tak to je super, jo, tak to se povedlo. To se mi ale líbí, jakože fakt se mi to líbí. Já jsem tam měla taky dát takovouhle tyčku, jo. Ukáž? Wow. Tak to se mi taky líbí, jo. To lidi se s tím tady vyhráli. Ahoj moje. Nevyřeším. to nic nevyřeším, no. Máš pravdu, Zagvur. Je další taková lepší cedulka. Nic nevyřeším. Tak. Klišáci. Akorát tady ti chybí jako... Takhle ty cedulky ale nejsou, víš, tady ve spo takhle nemají takovou hranu. Nemají. Fakt ne. Nemají. Nemají, prostě nemají. No to by mělo být Minecraftu, barevní cedulky, abych si ze všech mohla dělat srandu. A viděla jsem tam follow. 16 Štěpán, moc děkuju za follow, moc si toho vážím, vítej u mě na streamu, doufám, že si tady bude líbit a doufám, že ještě někdy dojdeš. O, další parádní cedule.
Taky se mi líbí. Wow, a tady on se dolek na zemi. To mě tak napadá nějaký takový hezký troll s cedulkama. Jo, jenomže tyhle troly už nebudou, no. To je jedno. Obyčejná, jednoduchá, dobrá, super, další cedule. Tvoje grillpenku, ahoj, vítám tě na streamu. Bude i OP Anny. Annihilationy nehrajou, neumím, musela bych je hrát s někým. Další super cedulka. Viděla jsi ten trailer na Pokémony Go? Neviděla jsem. Najdu si to. Pokémony mám ráda. I když vím, kolik mi je, tak mám ráda Pokémony. A chvilku přijdem, jasně, Axon, jo, moje cedulka, protože nás hlavně lidi, byla bych ráda, kdybyste jako mi tady dávali spravedlivě ty, jo, tento noc, ohodnocení. Děkuju. Co píšete, kulišáci, ještě? Pitice se, ahoj, vítám tě, getečko, jako gametým, juhu. další. Pojďme si asi zastřelit na one shot. Mám chuť někoho zastřelit, co vy na to? To by šlo, ne? To je dobrý nápad. Tady, 50, 71 FPS, to je krásný. A když zapnu shadery, tak je to všudu. Jo, tohle se mi fakt líbilo, jako barevný cedule to. Já bych to úplně brala tady, to barevné psaní, abych si ze všech mohla dělat šprýmy. Co stále, vítej, ahoj. Tak, napíšeme to do chatu akorát. On je... Tak, aby věděli, kam jdu. Takže lomeno. Spava. A teď nevím, jestli je tam dvojitý vol, nebo jednoduchý. Ne, takže dvojitý. Tečko, lomeno. No tak, piš, lomeno. Spavn. Tak, takže lobby jedna. A půjde se střílet. Jo, one shot od hráčů tady. Pojďme střílet, pojďte. Pojďte, kulišáci. Co tam píšete? Já už tady vážně za chvíli něco rozbiju, nebo tady zase někdo schodil pojistky. Jo, pojistky, jo, někdo schodil, no, tak to se stává. No a kam zajdem? Jsou tu někde lidi? Tři jsou tam, probíhá, to je hezký, no. 6, 4, western... Pojďme do pohádkového lesu. Pojďte do pohádkového lesu. Tam někdo došel. Tak půjdeme sem. Ne, nic tady nerozbíjej, prosím tě. Hlavně ne počítač, jo, na ně můžeš koukat. Jinak si rozbíj, co chceš. Zuzko, ty vždycky řekneš několik slov najednou. Já vím. Já vím však, ale je to hrozný. A se mi to začíná moc mlít. Jak se ti líbilo v Dubaji, cože? Tak bylo hraní, pane. No, to je pravda, čas, Pavle, pochlup se, jak bylo. Jak jsi se tam jel? Co? Celá mě to zajímá. Budu nějaký vlogy, nebo nějaký video, nebo něco tamto, co? Pojdej. Ježíš, 40 km na chodinu, problém s nohou a teda, ale jinak fajn, plánu jedno pomakané video, to snad vyjde. Ježíš. Tak já doufám, že nějaký vlog parádní bude, jo. To moc těším. Tak lidi, začněte sem chodit, šup. My chceme střílet. Jestli to ty, tak já se budu snažit to zahrát a snaž se, prosím tě, hlavně nic nerozbít, jo? Jo, děkuji. Nic nerozbít. A jestli jako je to fakt tak vážný, tak si nafoukni balonek a zavaž ho, pověz ho někam a bouchej do něj, to funguje, věř mi. Tak, další zkaz, něco? Ne, dobrý. Si nevšímej, to je taková blbůzka. Aha, fajn, dobrá, no. Ale abych se podívala třeba do Dubaje, ne? Jsem říkala jednou, že až to, tak si koupím letenku a odcestuju vám do Ria. Bez možnosti vrácení se zpět. Takže asi tak, to se mnou vypadá. No, můžeme se hrát ještě jinde než na Game Teamu. Mohla bych někam zajít třeba na Mindplex nebo to. Ty vlastně nemáš, máš nebo nemáš originál? Nebo na Hive? To musím vyzkoušet. Jo, fakt funguje, to věř mi, jestli chceš vymlátit. Prostě dělá mě ho nepouštěj vodu a nebouchej do něj doma, jo. To by nemuselo dopadnout. Ťup. Halo, kde jste? Hop. Ne. Mě nevručila nebude. A tam.
A tam. Au, ne. Nechte mě. Nechte mě. Au. Dostávám. Au, skoro nula. Děkuju pěkně. Přistál mi follow. Krutě 1, 2, 3, moc děkuju za follow. Moc si toho vážím. Vítej u mě na streamu. Doufám, že se ti tady bude líbit a doufám, že ještě někdy dojdeš. Já vím, že mi to strašně rychle mele a to se trošičku omlouvám. Ale tak to bude v pohodě. Šup. Netrefa. A pojď, no. A tam, do vody. Proč? Já nechci do vody. Pojďte sem. Hej, on má kamenej meč. To není fér. Všichni na něj. Má kamenej meč. Všichni na něj. Dobrý. Ne, au. Au, já nechci. Pojď sem. Au. Tak jo, no. Tohle mi nevyšlo dle. Přestav. Au. Ne, ještě se netrefím. To jsem myslela jenom sen. Au. Skoro. Zase. Zase jsem venku. Šup. Ne. Netrefa. No, tak jdeme mezi ně, no. Co se dá dělat? Au. Ne, mě to dneska nejde. Stojte, někdo. Tak nic, no. Tak nestojte, no. Ne. Hej, kde je někdo? Prosím. Au. No, tak už mě oživte. Počkej. Ne! A přistál tam follow, kdo to byl? Ivetka 10, moc děkuju za follow, moc si toho vážím. Vítej u mě na streamu, doufám, že si ti tady bude líbit a doufám, že ještě někdy dojdeš. Napiš nám něco hezkýho do komentáře, jak pak jsi si měla, co jsi měla dobrého k vědu. Ne! Ne, ty máš ten kamenný meč, to není fér! Ach jo, mě tady pacaj. Tak, tady máš. A je to. Ne! Tak to jsem nestih. Výborně. Au. A trefím někoho. Super. Jo, au, ne, duchňo, no. Tak jo, no. Super, no a někdo vyhrál, takže se jdeme na chvilku věnovat komentářům. Dneska hrát ještě, jo, to už jsem četla. Ok, tak s tím balonkem, jo. Pojedu s tebou. Pojedeš se mnou, beru tě do Ria. Aničko, beru tě do Ria, ty máš moc dobrý energie. Já tě vezmu, aspoň na týden tě vezmu určitě. No já nevím, mě by ten balonek asi ještě víc vytočil. Ahoj, jsem tu nová, jak se máš? Mám se dneska docela fajn, tady tu arenu mám ráda. Mám se dneska dobře, spala jsem až do půl druhý. Do kolika pak jsi spala ty, Ivetko? Do kolika? Já jsem spala strašně dlouho. Jaký je tvůj oblíbený Pokémon? Articuno, myslím, že se jmenuje takový ten legendární lední, nebo zimní, nebo já nevím, jak to říct, takový ten ledovej. Tak ten je úplně nejlepší pro mě, to je úplně, božně u toho jsem milovala jako malá, toho jsem jí kreslila, ještě někde určitě dohledám obrázky a ukážu vám je někdy. Ano, Axone, přesně tak, ale budeme mít grilovaný pstruhy potom. Takže asi tak. Už začínáme, ne? Nastřiluj ještě, prosím tě. Haló, je tu někdo? Tady je slečne. Šup, papá. Tohle je moje mapa, lidičky. Tady mě nedostanete. Dobrý den. Ne! Ne, au, nebojš mi pacat, ne. Tady jsem, pojď sem. Pojď, jdeme se pomlátit. Ne, tak jo. Ne, au, ne, oni mě nemají rádi. Nechte mě, au. Cože jsem říkala o tom, že to je moje mapa? Ne, jdi pryč. Nechte mě, já jsem hotá. No, jo, super. Už mám dvě. Jo, se to hraje jinak, když to. Pojď sem. Ne. No. Proč jsi mě zastřelil? Proč to děláš? Nechce mě vyhrát. Já jsem hotá. No, jo, super. Už mám dvě. Jo, se to hraje jinak, když to. Pojď sem. Ne. No. Proč jsi mě zastřelil? Proč to děláš? Nechce mě vyhrát. To by bylo fér mě nechat vyhrát. Tak. Promiň. Děvče. Ne, teď jsem jí netrefila, škoda, no. Dobrý den. Ne. Jo, super. Ej, to bylo rychlý teda, jako to jsem ani nestihla nic. Čup. Super. Další. Jak jsem na tom, jsem druhá. Bezvá. Ne! No, ještě si vystřelím tady šíp. Pé zbytečně, tak ničemu. Ach jo. Ne, jdi pryč. Jo. Tak jo. Tohle jsme nezvládli. Takhle vokatě na ně, já ti dám. Haha, teď tady budu čílet, já takhle vokatě nebudu. Ne. Trefa, pojď sem.
A tam... Kuk... Ne. To není fér, ono jich je na mě moc. Jo, ne! Ups! Já jsem hapala. Ne. Mis! Nechte mě, já jsem hodná. No. To prčic. Ne. Tak to je rychlý, ale tady. Málo kdy vidím streamy od holky. Aha. Ne. Zapomeň. Jo. No. Děvčat moc nestreamuje. Ne. Ne. Papa. Já jsem dole. No prčic. Já nechci. Zase. To spadla. Už někdo vyhrál? Jo. Vypadá to tak. Jo. Dobře, jdeme se trošku věnovat komentářům. To už jsme četli. Zuzi, já bych se rád podíval na Islandu, Reykjavíku, bez letenky zpět. Tak zatím ahoj, Kima Hry, škoda, jsem tě asi prošvihla. To už je tolik hodin, sakra. Jo. Já nevím, dokdy jsem spala. No, já do půl druhý. Darkbal, ahoj, vítám tě. Ano, něco takového jsi tvrdila. Zanka je super, je moc děkuju, když tak dojí v neděli hraje za mě kosku. Děkuju moc, mám Anexi. Mám takový pocit, že na PVP je asi se slov, co Zuzka řekne, ne. Ano, půjdeš na SG, na SGčka. Zuzka je už paní. No jo, stream je od paní. Ne, já nejsem paní, já jsem žena. Jako paní se ještě zatím teda necítím. Dáme se ještě jednou, protože to tady mám docela rád, když on tady asi nikdo není, že? Tady jsou tři lodě, jo, to je taky dobrá mapa. Lodě jsou fajn. SGčka, jako Darkbal, myslíš Survival Games? Survival, opravdu, jako si fakt napsal, tady je tohle slovo zakázané, to je slovo, který se nesmí vyslovovat tady přede mnou, Survival Games. Notelka, moc děkuju za follow, moc si toho vážím, vítej u mě na streamu. Jako Survival Games, jo, jako minihry od, co patří tam tomu pánovi, panu Gamerovi, jo, tam si to myslel, jako, tam. Tam, že mám jít? Jako jo? Jako fakt? Fakt? Víš, já jsem na SGčka trošku víc naštvaná. Protože když jsem tam chtěla naposledy s lidma hrát, tak prostě buď nás to vyhazovalo, nebo se to lagovalo, nebo se to sekalo, nebo jsme nemohli hodnotit, nebo jsme byli všichni v sobě. A bylo to úplně super, jako super, super server. Ale někdo psal, že už tam nejsou lagy takový, jaký tam byly předtím, takže si myslím, že... Bych tam třeba jako teoreticky mohla dojít, ne? Jo? Ne? Jo? Dáme si Bedwars. Bedwars rád neumím, nikdy se mi nehrála, takže potom si dáme Bedwars. Chci to zkusit. Tak. SG Super Gamer Lucky, jo? Tak to je super, super název. Já jsem tu Renius 12. Ahojky, mami. Jo, co se to tady děje? Ahojky, mami, ahoj, teto, ježišmarja, tady jsem všichni v rodinném okruhu tady. Bezva. Po lodích si dáme teda Bedwars, zkusíme to. Já se teda absolutně neumím hrát. Princip je, že tam musíte zničit postel, to vím, jako jo, ten princip té hry chápu. Jo, ale... Nech je! No. Chci taky někoho začelit tady. Op. Zkusíme teda Bedwars, no. Uvidíme, jak nám to půjde, nepůjde. Posledně jsem tam zazděla, jednou jsem to hrála a zazděla jsem tam tu spawnovací plochu, takže nám ničili postel a my jsme tam furt jak trtloni umírali. Šup, no. Pane Tučňák? Ne, tohle se mi nepovedlo, no. Super. Tady je málo lidí na to teď. No, ještě se netref. No tak pojď, no. Au. To bylo rychlý. Ej, umři. Ne. Ne. Hej. To mě úplně štve tady to, že se bugujete pořád do těch kovadlin, jakoby. To je prostě na prd. No, ještě se netref. Ne. Ach jo. A jsme dole. Ale nejsme poslední, to je důležitý. To je fajn. Dneska nevyhráváme jako poslední. Čup. Tamhle je. No, ona mi ho vzala. Paní, proč to děláte? Proč mi ho berete? Já jsem utáčí let. No a ty zmizela. Ach jo. Ale. My spolu máme nevyřízený účty.
Tak a máš to zadarmo. Ne, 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 ne se mnou, ne. Ach jo, dneska mi to jde. Tamhle je. No, ona mi ho vzala. Paní, proč to děláte? Proč mi ho berete? Já jsem utáčí let. No a ty zmizela. Ach jo, hele. My spolu máme nevyřízený účty. Tak a máš to zadarmo. Ne, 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 ne se mnou, ne. Ach jo, dneska mi to jde. Dneska by to šlo. Dneska se zbalím a pojedu pryč. Tady máš, nemáš. To háje. Pojď, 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 pojď. Tak, na tebe mám spadíno. Aha. Já tě tam vidím, ukaž se mi, ukaž mi hlavičku, pojď. No, tak ale ne takhle jako. Takhle to nefunguje, takhle by to nešlo. Ne? Aha, no tak aspoň, že máme jeden šíp. Ne? Zase? Nějaký dobrý, ne? Čup. A jde po mně jak drak. Au, ne! Taram, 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 taram. Máš to. Ještě furt jsme poslední, ne? Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Čup. Pojďte. Tak. Ne, to mi nevyšlo. Doprčic. No, tak pojď, musíme se pobít. Au, au, au. Tak fajn, no. Asi to vyšlo, jak to mělo být, no. Čup. Chudák. Jsi tady takhle pro mě hezky přišel a to takhle zbavím. Já už jsem druhá, super. Jo, to mi nevyšlo. Ne, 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 nestřílej po mě, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě. Tak. Děkuju pěkně. Čup. Bych vás potřeba někde ale vidět, víte? Jako to nebude fungovat. No, už někdo vyhrál, ach jo. Tak, se jdeme podívat zase na komentáře na trošičku. No, slyšel se to celá teďka, jaká, ano. To jsem ráda, že jste tu. Bude někdy ten song request, nevím, nevím. Nejte, takže předpokládám, že asi ne. Máš ráda, cože? Pichu, myslíš, že Pikachu nebo... chápu, mám ráda Pikachu. Ne, Zuzko, to neděle nikam nejezdí. Ne, ježišmarja, nikam bych nejela, proboha. Milesen, moc děkuju za follow, moc si toho vážím. Vítej u mě na streamu, doufám, že si ti tady bude líbit. Počkej, napíšeme jim to. Ale kam půjdeme? Zůstaneme ještě tady, nebo půjdeme na to? Půjdeme to, na to druhý, ne na Bedvars, ale na... Lucky Vars den. Tak. L-O-B-B-I. Jedna? Tak. A pojďte. Zadali si špatné zadání. Aha. Pardon, no, tak jsem to zadala blbě, no, tak co mám dělat, no, tak asi tak, no, tak. Tak, Lucky Vars, na Bad Vars nepůjdu, tam se mi nechce. Teď, hned. Dobrý. Server 1. Jakože nechala, jo. Ne, nenechala, bych vás to pro boha. V žádném případě. Co se děje? Haló? Tohle je nějak špatně. Ach jo. To jako, že mě to dneska bude všechno trolit, jo? Hlavně, až nespadne stream. Kdyby náhodou spadl stream, tak já to pak dám dokupy, jo? Takže úplně, úplně v pohodě. Jo, už tu, už tu, už píšem, pojďte, pojď, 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 tak, hop, jdeme. Jo, to už hraju, jo, super. Tak, padni něco normálního. Zuzko, jasně, Gabčo, dobře, zkusím to, hraješ lolko, ne? Lolko nehraju. Prut, to moc nepomůže, já bych potřebovala něco šípy, no, tak tím vás taky tady neumlátím, ale... Pojď, dej mi něco pořádného. Paráda, enterperly nebo něco by nebyly. Něco k jídlu? Uzdravení, no, to mám radost. Co to bylo? Zase asi další šípy. Melouny, no. Au, ne, hlavně nepadej, prosím tě.
se mi pro tu spodní nechce jít, no, tak super, aspoň něco. Aspoň trošku oblečená. A... Ne! To frčic! Ach jo, mě zabije kovadlina. Nikolas Hruza, co hraje za hry občas? Opravdu kriticky minimálně World of Tanks a taky minimálně Hocko. Takže asi tak, stačí to číst česky, to mi je. Ale jinak děkuji za přivítání, jo. Takže měl sen, asi tak, stačí, jo, dobrý. Jambak, ahoj Kimare, vítám tě zpět. Právě mě zabila kovadlina na Lucky Wars, což je úplně super, pak to je. Pak to je Patrik a ještě někoho jsem tady viděla. No, chvilku počkáme, ještě na tam ty dva tunti, nebo jdeme hrát, jdeme? No, tak jdeme, pojďte, šup, hop, tak jdeme. Hop, nic jste neviděli? Ano? Dáme si to. Tak. A jde se na to. Nic jste neviděli, jo? Nic nemám. Šup, pojď. Mí něco, zapalovač, někoho podpálíme, super, no. Někoho podpálíme a zapálím sama sebe, no. Bože. Tady jako nebudou hořet ty stromy, jo? Otravný. Hej. Ježiš, po něm tam jde chudá pavou. Musím mít radost. Pojď nahoru, pojď. Tak. Co mi dáš? Už hoří ten strom konečně. Odsud bych tam mohla skočit? Ne, samozřejmě, že tam odsud skočím. Ukaž. Oh, ti pryč, ne. Ježiš. Jsou dárečky tady to. A další takový. Ne, vypadni. Jsem ráda, že jsem tam skočila. Že mi to vyšlo. Fajn. Co nemám? Tohle nemám a tohle nemám. Kam se zajdeme podívat? Zajdeme se podívat tam. Tam se zajdeme podívat, tam to vypadá. Vypadá to tam dobře. Hop. Au. Bych potřebovala něco pořádného, hlavně na sebe, jakoby. Šípy. No, to mi moc nepomůže. Naje se. Dělej. Je tu někdo? Ne. Dobrý. Ah, právě jsem o tom mluvila. To je super. Totoc. To se vyplatí. Super. A ještě nějakou výbavu, jakože meč? Jo, bloky. Děkuju pěkně. Halo, já nemám čím kohokoliv umlátit. Já bych potřebovala nějaký, jakože, no, aspoň dřevěnej meč. A mi to dej, no. Jenom, že to je na prd. Ah, krafťák. Může spadnout ještě další. Já! Díti, ta semnice je jedna ošklivá. Au! Hej! To dává nějaký... Co to je? Ježiš! Takže je tady někdo. Tady je. A on má to! Tohle je, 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 tohle je. Jo jo, papa. To ti nevyšlo. Au. Jo jo, spadl si, když si běžel za mnou. Fuj, já se lekla. To prčic. Hop. Tak, ještě někdo chce tady hapala padat? Třeba? Trošku? Ne? To mi jak prdu. Ne, já jsem tam nevyskočila, to nevadí. Tak to zničím takhle. To chci. To se bude hodit. Hele, tady je. Pojď. Je někdo nahoře. A, pavouk, ty tam umřeš. Ne, jdi pryč. Prčic. Jdi. Au. Zmetek jeden. No, skvělý. Ne, nehází těma perlema, pro boha. Luje se. Tak to je úžasný tohle, no. Tak, ten odlít. A tam je nahoře jeden, ale já ho tam nechci. No, tak se k němu nějak musíme dopracovat, no. Tudy ne. Si vylezu nejdřív sem. Protože tady jsou ještě dvě, já bych potřebovala nějaký pořádný meč, no super. To mě k ničemu, ale. Není. Hello, Luke. Jak se k němu dostat a nezabít se? Tady by to šlo. Doufám, že mi skočí na hlavu. Nemám ten Luke. Tam sám?
Já se bojím. Ne, oni jsou dva do prčic. To je velká špatná. Super. Kde je? Tady. Pojď. Jo. Ne. Já jsem vyhrála, jo. Jo. A mají to zadarmo. Tak. Omrknem to, co se děje v tom chatu. Zuzko, jo, to už jsem četla. Samozřejmě, ano, zahraješ si Ani, nezahraju si Annihilation, tuto hru. Myslím, vždycky Zuzko, víš, jak mi... Z každých 10 minut. Aha, to mi nevyšlo. Já tam neviděl tu díru, no. Tak dáme ještě jednou, protože jo, to je super hop. Takhle se hezky odportovat. Já se ráda portuju. Dáme rušovou. Vidíte mě všichni? Jsem šušová. Juhu. Jako to dalo docela zabrat, tahle výhra. Tak. Jdeme na to. Šup. No, co beru si letní tady pro štěstí? Bedrock. Bedrock se strašně hodí. Bedrock je úplně nejdůležitější věc Minecraftu. Tak. Vlna. Oranžová vlna. Ta má hezkou barvu. Hej, ale tamhle to jako... Tak myslím, že tady jsme prohráli. No, tak. Hop. Tady nemám na výběr, no. Než co nejdřív odejít. Kam mám jít? Pomoc! Neci. Tamhle je vesničan. Takže se portnu asi tamhle dozadu. Super. Už mám jenom dvě enderperly, no. Tak aspoň, že jsou tady to. Ty, co spíš bude hrát na schovávanou. Ale nějak to vyhrát musím, že? Tak. A jde se na to. Jo, fajn. Jo, tam ale nedostřelím, i kdybych se zbláznila. Tohle je... To je špatný tady teď. Něco mám, no. Tímhle ale neubiju, i kdybych chtěla. Tohle mě mrzí, tahle netref. Pojď. Ježiš, já se nemůžu trefit, jo? Nech mě bejt. Jdi pryč. Jo, ty se postaráš o tamhle tu chudinku. Jo, spadl, super. Tak už ho zabij. Prosím. Ne, nebudu s tobou týmovat. Ne! To jo, tak jo, no, tak nic. To konce set, moc děkuju za follow, moc si toho vážím. Vítej mě na streamu. Tohle jsem teda projela ve velkým. Ach jo, zahraješ si Ani, nezahraju si Ani tuto hru. Jo, tu jsem četla. Daily test. Máš daily 17 sekund. No, tak mám, no, tak co s tím mám dělat? Čekala, já mám taky celkem malý delay. Jo, tak dáme ještě jednou, pojďte hop. Proč se to seklo teď? Fuj, co to bylo za lak? Co mi říká obesko v pohodě? Ztracených snímků, no. Dobrý. To bylo zákeře zezadu, že jo? Takhle mě zabít zezadu. To bylo ošklivý od nich. Oni mě nemají rádi. Já se jim ani nedivím, že mě nemají rádi. Já bych se taky neměla ráda, kdybych to byla svůj protivník. Hezký, to se hodí. Hezký, to se taky hodí. A teď mi padne úplně všechno, ne? No, konečně sandstone, to jsem potřeboval. Tak, ukaž. Dřevo tu mám, vyrobíme si krafťák, tady to já naházím sem, to je stejně k prdu. Tohle a tohle. Tak, jo, dostala jsem achievement, super, tak.
Tak, protože pochybuju, že mi padne mečík, takže rozdělám tady to toc. Takhle se mečík ale nedělá. Super, co bych mohla ještě? Chestplate bych si mohla udělat, ale na to už mi nezbyde. No, diamant, super. Tak ačky aspoň. Na to mám taky málo, ne, na to mám, super. Tak aspoň něco. Tak, něco k papání, bezva. A měla bych eliminovat, začít eliminovat nepřátele, co? No, uvidíme. Tak teď ne. Rychlost, jo. Má diamantový, hezký. To se určitě strašně hodí. Slepá je naše Zuzka. Proč jsem slepá? Pro boha? Co jsem provedla? Ok, tak nic, slepá je naše Zuzka. Proč jsem slepá? Já nechci být slepá. A jaký nově přicházím? Hele, další diamant. To se hodí. Enderperly, to se hodí. No, to se nehodí. Ne, já to nechci. Víte, to je úplně k ničemu. Víte, já už mám všechno lepší. No. Tak pojď, tak. No, ještě si můžu vyrobit lopatku, no, to je super. Tak. Nechci spadnout. My jsme to jenom, no, jsme to jenom tři, no. Jdi pryč, čau. Tamhle ještě jeden. Jo, tohle mi vyšlo, super. Tak to je úplně boží, jo, vyšlo mi to. Jo. Aha. Ježišmarja, Axone, promiň. Ne. Tak to mě mrzí, joj. Ne. Lidičky, dvě minutky pauza. Potřebuju tento noc, no, pochopte to. Já jsem tu. Jsem tu. Pardon. Za malý zpoždění. Jinak já si tady ještě něco v rychlosti. Jenom něco dopíšu. No, to píšu ale strašně špatně. Tak. A něco si tady zapnu, takže mi chviličku vydržte. Teď tam budete mít nehezký obrázek. Jenom na chvilinku. Tak. Tak a uvidíme. Dobře, Axone. Tak si dojdi zatím na záchod, já skočím ještě teda tady jednu hru. To jsem asi říkat neměla. už bude ten Bedwars, já se na Bedwars moc necítím, ale pak tam dojdu asi s Axonem. Na Bedwars, jo? Tak pojďte, hop. Pojďte, jdeme. Teda skáknem na ten Gabro.cz, moc děkuju za follow. Vítám tě tady u mě na streamu, doufám, že se ti tady bude líbit a doufám, že ještě někdy dojdeš. Dneska teda minihry, zítra teda země kostka od 8. Steak, nejdůležitější věc, to se strašně hodí. Rychlost, to se taky hodí. Jo, nahoru, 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 já nechci ještě dolů.
Tak, zásoba jídla, super. Můžu vás tady umlátit jabkama. To se vyplatí. Jo. To se vyplatí. Ještě tady někde něco nahoře, že by... Dobrý, tak můžeme sjet dolů opatrně. Ještě tady. Ještě nějaký mečík by to chtělo. Denim, ahoj, vítej. Ten belvář bude tady po té hře. Zajdu tam s Axonem, no. Aby to mělo vůbec nějaký smysl, protože sama jako asi ne. Se vyplatí hrát spíš ve dvou. Je, yeah. Je, yeah. Ohňostroj. Jenky. Cože? Following. Poděkuji za follow. Moc si toho vážím. Vítej u mě na streamu. Doufám, že si ti tady bude líbit, ježišmarja. To byl ten nadopovaný. Na steroidech. Ne. Taky ho nemám rád. Au. Auč. Auč. No pak po mně touží. Patrik po mně touží. Jup. Ne. Ťuk. Aha, ještě se trefit. Au. Já jsem si nevzala to svůj bou, co bych ho schodila. Pojď, spadni, spadni. Jo. Tak tohle byla super hra. Jo. Na jakém hraješ severu, je to Game Team. A dáš znova, tak se ukazuje znova. No, no. Ano, ukazuje se znova. Denim, moc děkuju za follow. Vítej u mě na streamu. Doufám, že si tě tady ahoj. Být. Ahoj, Axon. Tak zajdeme na ty Bed Wars. Zajdeš se mnou? Jdem. Dobře. Zdravím všetky na streamu. Tak, jedna. A kde se teda Bed Wars? Teď mi všichni budou určitě schválně dávat. Nebudou. Rastov 123, moc děkuju za follow. Moc si toho vážím. Ty mě na streamu. Doufám, že si tady bude líbit a doufám, že ještě někdy dojdeš. Tak jdem Bed Wars, no a jdeme asi server 1. Jop. Axon? Ano. Jo. Tak, ale teď potřebuji, aby jsme nějak byli spolu, ty jo. Pokud si skočím pro poco, tak si klidně přidám na Bed Wars, protože nejsem Kittymi 17, ale tak jako úplně v pohodě, jako... Víš co, to s Kittym nemá nic společného, tady to, co teď píšeš. Ono jde o to, jak se ten člověk chová. Mně je jedno, jestli je ti 10 nebo 50. Jde o to, jak se chováš. Ty, dobře, takže... Víš, jak to tady funguje vůbec? Co? Máme jít do portálu, nebo co mám dělat? Asi jo. Tak má si brát hru v posteli, předpokladám. Dobře, takže... Klikněš na postel, to tam jsou nějaké mapy, abo čo? Takže dáme Sand Temple. Tam je ty 10 lidí. Jdem? Dobro. OK. A tým? Funguje to? Aha, ještě Imbiter byl napísat. Žlutá, pojď. Žlutou, pojď. Jo? Dobro. Ať jsme spolu. Ať jsme spolu. Mám věc, jsme spolu. Jo, pokud si... ty. Jo, to... Ano, mluv. No, čo? Nic. Dobrý. Že hej, že jsem tě chcel najprv prekvapit už na vančatě, lenže... Java se rozhodla nespolupracovat, tak jsem musel restartovat počítač. To mě mrzí. Tak jo, tady se stojí v těch nesmyslech. No, tady se to tenkrát stalo, když jsem to hrála poprvé, tak jsem tady zazděla ten spawn. A bohužel jsme tady umírali ve velkém všichni. Tak. Dobře, stojí 4. Nefund do toho. 4, 2. Kimahry píše, nefund do toho mikrofonu, stačí, keď tě počívám, keď spolu voláme. Nemusíš... Na jiné streamě. Ale no tak, Kimi. A můžem dát. Čitil jsem. Jaký máš Skype? Skype, když jsem dala naposledy někomu Skype, tak to dopadlo tak, že člověk mě volal tady 30krát za den. Tak jsem musela zablokovat, takže nevím, jestli jsem dneska ochotná dát někomu Skype. Ach jo. Jo, tady je taky. Tady toho je. Obchodník? Super. Co se stalo? To jakože, no, pecka. Jo. Už je zničená jedna postel, jo. Tak to je hezký, no. No. Dost tady do žlutá v oblečem. Hlavně, prosím vás, nikdo nezastavte ten spam, jako jsem to udělala já. 20 bronzu, to se mi líbí. Nějaký papání.
Jabka mám docela ráda, to se mi taky líbí. 10 zlata, jo. To si děláte srandu. Co si můžu koupit za tokeny? Takhle, takhle. Paráda. Já bych šla možná likvidovat taky nějakou postel. Bych se chtěla dostat tady do těch věžiček. Ty jsou fajn. Tak jedem. Vidíme, jak nám bedvars půjdou, no. Zelený už jsou fuč. Jenom dva, jo, no, tak to je docela slabý. Tak. A kdyby máme tady tu postel, pěkně prosím. Aha, už skoro zastavěnou. Fajn. Tak. Nic asi nemusím. Co se to tady děje, pro boha? Doufám, že to nebude rychlá hra, no. Takže co ještě zbývá? Modrý. Modrých. Ok. A kde jsou? To bych se tam zašla podívat. Od naší levé strany. Tady je železo. Tady se jen tak válí železo. Nespadni. Máš dobrý věci. Kde se zlata? Jo, zlato nemám. Lektvary. 10 bronzů, no. Já mám jenom tohle, co? To není tak zlý. Já mám zlato iba jedno. Já mám 5 železa, jestli ti to k něčemu bude. Mám 12. Bych potřebovala někde najít, ale... truhlu. Truhly tu nejsou, jo? To je nějaký divný. Co s truhlami? Mně se tam dalo naházet to, co mám u sebe, víš, no tak to je jedno, no. Tak ještě něco chci, ne. To vyhodná zem, mám spokoj. Jo, aha. No, to je lehčí řešení, že vole. Tak asi se tam jdu podívat, no. K modrým. Aha, tady se nedá projít. Super. Máš cestu? Máš cestu, já už tu. Ale já chci sem k modrým. Nechte mě, já to chci. Já nemám jídlo. Ne, au. Nechte mě. Já chci rozbít tu postel, nejímáte, doprčit, já ji nevím. Ne, doprčit, taký kousek jsem mal od tý postel. Tak nic to mi nevyšlo, no. A takový kousíček od zničení. Tak si tady zase nabereme všechno hezky. Ach jo. Mám nedostatek bronzu. To má mrzí. Livestream na IT, co to tam čtu? No, já na IT nejsem, smůla. 20 bronzu. Něco na zabíjení. Super. Ještě něco k jídlu? Jebka. Tak, jdem se někam mrknout zase. Já tu jejich postel chci, mě to je jedno. Já ji dostanu. Aha. Dobře. Jo. Tak modrá postel už není, už je jenom naše. Fajn. A teď se jenom pozabíjet. Super. Teď tady jako budeme hledat všechny, jo, no. Tak to je paráda. Proč tak můžeme ostať u nás a oni přijdou si pro náš postel. Teda logicky, keď chcou to vyhrát, tak by mali přijít pro náš postel. Ten jeden červený, který ostal. On je jenom jeden, jo. Tak to budeme najít. A je někdo u naší postele, asi ne, co? Dobře, tak já se aspoň chviličku budu věnovat komentářům, když tak ho najdete. Danek, moc děkuji za follow, vítám tě u mě na streamu, doufám, že se ti tady bude líbit a doufám, že ještě někdy dojdeš. Nedávej mi to, jdi si něco pořádného koupit, Patriku. Na, tady. A tady.
Ne. Já se jdu podívat do těch komentářů, co se to tam děje. Kajra, ahoj, vítám tě, nebo já tě nekousnu, jasné, Ivetka. Jaký je to saver? Gamety, mě můžeš klidně věřit, jsem přece tvůj brácha, myslím, jak TKK rodokmenu. Jasné, jasné, já byla včera a umřela jsem, no a já bych tu postel zastavil bedrokem. Bedrock tu není, ale jako nápad dobrý. Ahoj Zuzi, Eliška, ahoj, vítám tě. Mango, ano, co potřebuješ, ahoj. Utekly mi komentáře, pardon. Očině je v tom, že bedrocky v té chvíli nedostupně zboží Memonix, ano no. Jaký je to server Gamety? Myslím, že je to play.gametean.cz. Já jsem si nakoupil, to mi zbylo, jo? Tak najděte toho červeného a zbíte ho, já budu tady čekat se svojí nejúčinnější tyčkou, kterou jsem tady si tady koupila a počkám, až přijde. Pak ho tady, nevím co, biju. Jasně, buď nepozorné. Ale můžete najít, co? Někde shiftuje, ale podle mě je schovaný. Tak jsme to vyhráli, ale já naši postýlku neopustím. Ta je jenom moje. Moje postel. Čaute, ahoj. Dobrý nápad. No, oni můžou hledat a já tady budu voxidovat a čekat na něj. Hezky ho najděte. Někde bude, někde zašitej určitě bude. A když tak to prohrál, no, tak smůla. Jinak oficiálně lidi, kdo mě sledujete na tom, na YouTube z Atlantidy, tak jsem s Endíkem rozvedená. No, no, smůla, no. Ano. Ahoj. Ahoj. Jsi mě přišel jako postel. Zkontrolovat. Je tam. Ty mohl volal do postele. Mango musíku, zafollowujte u mě na streamu. Doufám, že se ti tady bude líbit. Máš ještě jiný dojde. Axel, postel je tam, teď se k ní nemůžeme dostat, teď musíš počkat a tady to si nech po 22. hodině, jo. Hele, bacha, už jde! Víte to někdo, zabijte to! On mě zabil! Ne! Nebude spíš se dostat k naší posteli. Máte ho, ne! Au. No tak už nemůže mít tolik. Ještě nemůžel? Už. Ne, ještě. Ah, oh ne, zabijte to! To je postýlka. Ale... Sakra. Bacha. Jo, dobrý. Bože, tak tady to bylo těsný. Zase pozdravuji ode mě Patrika. Patriku, mám tě pozdravit od Elišky. Jinak, kdo je tady s náma? Ještě? Patrik je tady s náma. Tak jdeme, no. Tak jdeme vybírat, takže někam... Někam... Ice Kingdom. Co děláme tam lidi? Já bych se přihlásila do toho čtvrtého, jak je tam jeden člověk. Aby se tam mohli pod nás lidi přihlásit, víš, co nejdřív. Tady. První řada čtvrtá. A je tam... Ten plus dva, ne? Jo, tak tam. Super. A jdeme do modrých. Axon, jo? Modrých? Ano. Nebo si chtěli jinou barvu? Tak jdeme do zelených? Já už. Já jsem modrý. No, já jsem tam klikal. Jo? Teď se tam nevidím. No však pozrám, že ani já jsem byl. Aha, nemůžu se tam připojit, lebo má viac členů jako ostatní. Tak jdeme do žlutých zase, no. No, lenže nemůžeme jít po sebe, chápeš, musíme počkat na někoho, aby se připojili do zvyšných týmů. Aha. Kapeč musí být aspoň v každém týmu jeden člověk, aby jsem se mohl připojit ku tebe. Ne. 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 Já už jsem to dal po druhé. A co na to Endík? No, Endík dostal takovou hezkou knížku. Jakože jakože konec. Jakože se rozvádím. No, protože on mě nejdřív chtěl utopit. Tak co ne? No. Kde seš? V jakém seš týmu? Tom?
No, a ještě Kendíkovi. No, prostě dostal takovou hezkou knížku, jakože protože mě chtěl utopit a já jsem mu řekla, že se nechám rozvíjet, a on mi řekl, že klidně, no tak jsem to udělala, že jo. No, tak jsem mu prostě napsala knížku, že prostě jako konec, jakože to, jakože se rozvádíme, bla, bla, bla. No, on mi to podepsal. No, tak když to tak chce, tak to tak má mít. Kdyby přišel a hodil mi to na hlavu, tak by možná situace byla jiná, i když teď už asi ne. Protože to mělo taky nějaký svůj důvod, jo. Hi. Který nechcete vědět, samozřejmě. Co se to děje? Ty, zmetku jeden. Zapte to někdo. Kde je? Ježišmarja. No to je blbé tady. Tady se to nedá položit, nebo co, jako... No, nedostatek bloků, fajn, tak zastavíme postel. Tak jsme? Prosím. Proč nemluvíš? Proč mi nic neříkáš? Tak mě rozpráváš, tak se něco můžu rušit. Aha, ty mě chceš poslouchat, jo, to bude hezké. Ano. Tak to jo, potom, dobré. Tady to chceš taky zazdít, jo? Já si myslím, že už to stačí, ne, to zazdívání, že už má docela bezpečí. Tak. Stoj! Tady je to, tady už to víc nedělej, prosím tě. Nedělej to, jak já posledně. Ach jo. Kefa od té doby se neukázal na Atlantidě, no, to je pravda. Mango, čekejte, jo, už jsme ve hře. Rcanemer, ahoj, vítej Smirku, jak pak se máš, to pak si dělal, to pak si měl dobrého k obědu. Vítám tě tady, jo, jsem ráda, že jsi došel, že jsi mě taky zastihl pomoc. Co to je? Co to je? Proč to je? Ne! Takže myslím, že máme po posteli, že jsme právě prohráli. Tak nic, no, tak se jdu na chvilku vyhrát komentářů. zdravil už na začátku, jo. Zapte někdo. Aha. Právě jsem byl zabit. No, smůla, no. Tak stane se, že jo, no. Tak nic, no. Tak to surovo tě zabili. Ano. Mě nemají rádi. Už to nebudu hrát tady to. Potom zase někam jinam. Půjdeme na hajsi dát kostičky. Barevní. Vidíme, jak umíme barvy. Mě docela baví, ta hra, ta je super. Tyjo, to je boží tohle. Pane jo, no tak to je super. No. To nemá chybu. Tady drží jakoby postavička surový dřevo, okový. A tady je zabudnutá, no. Zaseknutá sekera v tom. Ve dřevě, tak to je super, tyjo. To ti fotku. Tak. To nemá chybu. To je paparání. Dobrý lidičky, já se teda přesouvám odsud. Na Hive? Dobrá, ale počkáme. Ano, nebo počkám tam na tebe. Akorát jsem zelenou postel zničil. Ještě červený. Zelený mě zabili, neboj se, počkám tam na tebe. V jedničce budu. Já si dám zatím parkour. Když už nic, tak... A kde to je ale? Tady někde parkour? Vím, že tady někde bylo tamhle nahoře, ale jak se tam dostanu zase? Mám. No to jedno, já se tam dojdu. Ne, nedojdu, nemusím vlastně. Minehoop? No to jsem dělala úplně blbě. Tak, super. No. Tak. Řekni mi jo, až tu budeš. Myslela jsem, že akorát mám ruku vejpůl, vyspal jsem se, ale relativně dobře, co pak ty. Jak ruku vejpůl, ježišmarja, co se stalo, kdy jsi nechal druhou část ruky, ne? Ahoj, jsi se, no já jsem zde jen na chvíli, teď jsem přišel ze zahrady a čekám, než se mi natočí. Natočívám, a jsem tu v několika kusech, ale jinak v pohodě, co pak ty. Jak několika kusech, ježiš, do tě rozporcoval, to ne. Jaké lobby dáme, já půjdu pak do jedničky. Hap jedna, jo?
Jo, jsem si doskákala. Servery. A už padám, dobrý. Tak. Tak jsem nahabuj... Co to je? Jedna. Kam jsem to vlezla? Jo. Jo, jsem na jedničce, aha. Kam jsem to spad? Pro Bůh. Dobrý, já už jdu na ten hlavní spawn. Jseš tu? Hej. Ale jsem na hive, jo? Nejsem... Jo, jseš tu, vidím tě. Výborně. Já vidím, ahoj. Tak, ahoj. Tak, ten disk, block party, půjdem. Jo? Tak. Bloky mám ráda. Uvidíme, jak nám budou dneska barvičky. Počkáme na ostatní. Tady stejně se to plní docela rychle. Bože, doufám, že něco stihnem. Tady se bude teď načítat. Vidíš jí? Čtyřku? MP4? Aha. Tak jdem tam. Jak máš v ruku vejpůl? On je celý nějaký směrek dneska vejpůl. No, dělal jsem přípravy na zítřek a byl jsem šikovnej, ale v pohodě hrát s tím půjde, takže cajk. No. Uf. Jedna osmičku mám tařnič. Proč? Proč? Jo, ty jsi chtěl jedna devítka, aby si co? Aby jsem se mohl posilit. Aha. Víš, že je to moje nejoblíbenější činnost. Jo, chápu, to měla jí strkat, drkat, že jo? Ať se furt poslouchám, chápu. Tak jo, no. Ahoj, ký smirku, ty jsi si zlomil ruku? No to není k smirku, jestli jsi si zlomil ruku. Něco s ní určitě má. Ach jo. Mluví, co s ní urobil. No, co pak jsi s ní robil? Byl jsi šikovnej, hm? Loldany, ahoj, vítám tě. Jak pak se máš, co pak jsi dneska dělal, kolik pak jsi stával? Co pak jsi měl dobrého k obědu? Dáme si bloky, pak si dáme laboratoř a pak už to asi ukončím, lidičky. Už. Ano. A co k lékaři si šel? No to je dobrá otázka, Aničko, jo. Co pak, Smirku, šel jsi k lékaři? Aspoň jako s ručičkou plavou. Co to je tady? Dovin.cz? Tak se jde na to, tak mi ukaž, co mám hledat. Ten je tady, super. Hlavně nespadni. Jo, a tři jsou pryč. On letěl, to není fér. Tak, ukaž mi barvu, pojď. A to je na středu, jo. Nikdo nespad, jo. To je škoda. Já jsem ale přející. Jo, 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 jo. Určitě jsem na špatný barvě. Ne, nechte být, ne. Aha. Letím to. Super, no. Takže se vrátíme do lovy. Vidím BP hub dvojka, vidíš taky? V jakým seš hubu? No, jo, dobré, já, dobré, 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 dobré. Já se bojím, víš? Ale tady se rozjíždí nová 19, vidíš? Jo, jdem tam. Já jsem taky nebyla. Hej, mám se dobře, až na to, že teďka jsem zjistil, že se moje holka se... chová se... Joj, joj. Ale ono se to dá změnit, Dani. Jestli tě má ráda. A jestli je to tvoje holka, tak myslím, že máš tu moc na to, aby jsi jí zase změnil zpátky. No, zpátky už asi ne, ale zkusí s ní promluvit. Nikdy to není tak hrozný, aby se s tím nedalo něco dělat. Když to prostě nepůjde, tak nemá smysl s ní být, asi tak. Ale myslím se, že když je to tvoje holka, takže máš tu moc s tím něco udělat. Musíš s ní promluvit. Od nožíku jsem vyřezával. Aha, takže ty jsi si uříz ruku a přišel jsi s ní zpátky. Aha, chápem, pochopili jsme. Super. To není štipný, to muselo bolet, tyjo. Já bych doktorovi nešla. Jak se řísla. Modrá, přemýšlej. Tak. Takže by si nešla. Nešla bych. To jsou injekce jsi... a bílý pláště a to... Ne. To bych si to radši doma zalepila. Sama, hej. Ne, izolepou bych si to zalepila a bylo by vymalováno. Ne, já mám špatnou barvu, tady. Uf.
Ty si vypadne, jaký je to server, je, a je to i pro Vares, tak nevím, jestli je to pro Vares, ale server je to Hive. Oh, teď ti IPinu neřeknu, jestli někdo lidi víte, tak... Předpokládám, že nie. Ano? Předpokládám, že to není pro Vares, takže... Já si taky myslím, že to není pro Varesáky. Tak ale to nejde na poslední... Jevej. No, starat, ale... Tak to je potom těžký, no to... Ale vyřešit byste to nějak měli, jako... Si ji někam vytáhni a promluvte si, to je jednoduchý. Já vím, že se to říká jednoduše, no, ale... Počkejte na mě, ne, dobrý. A z toho spadlo. Ahoj Michael, vítám tě, jak pak se máš? Žlutá. Co pak jsi měl dobrého k obědu? Já jsem tě asi prošvihla, ale já tady hledám barvičky, víš? Bílá. Protože já nechci to. Už je nás tu málo. Bych to mohla vyhrát, no to nevyhraju. Protože bez tak za chvilku popletu nějakou barvu. Dobré? Dobré. Dobré. Je mi to. Jo, mám. Cyan. To je krásná barva. To je nejlepší barva v Minecraftu, tady ta. Ne, to bylo moje. Jo, mám. Nechcete už vypadnout? Ježíš, tady je, tý barvy. Nemám ráda stát na stání na jednom bloku. Nesmějte se mu, buďte na něj hodný. On je utrápený tady člověk. Potřebuje teď podporu, on si přišel dobře bavit. Já se ti teda vůbec nesměju. Kolik nás tu je? 4. Nechtěli byste už vypadnout? Co? Tak je to ona, jo. Jo. O, ještě furt jsme 4, ne, já už nechci. Ne. Ah, dobrý. Jo, 3. Bože, to začíná být strašně moc rychlý na mě. Oranžová, to si se mi děláš srandu. A jsem dole. Tak, dáme se podívat, co se děje v tom těch komentářích. Zastihla. Drahý vás chtěl na Michael Skinka, jasné, Michael, já jsem ti tam pak reagovala na Facebooku na tvůj komentář. Jaký je to server, a je to i pro Vares? Myslím, že to pro Vares není, a je to HiveMC. Tak, nejdřív tady zajistím ten follow, který přišel. Lol, Danej, moc děkuji za follow, moc si toho vážím, vítej u mě na streamu, doufám, že se ti tady bude líbit a doufám, že ještě někdy dojdeš. KFC bylo ke svačince a povedlo se jim. Jú, dala bych si taky, nikdo se mu nesmějte, to se ho netýká. No nic, vana natočená Python. Jo, jasně, užij si to, Smirku, měj se hezky a zatím ahojky. Tak, přestaneme tady mlejt a půjdeme do té flaštičky, telap, jo? To je dobré. To je sranda. To mě baví. Je tu něco volného. 26 tady vepředu. Vidíš? Pojď. Jdeme. Nemáš za co, dojdu po každé, budu moc ráda. Je, domlad. Pojď, šup, no. Dobré, mám to. Budu moc ráda, když dojdeš po každé, určitě dojdi. Zítra jinak bude další stream, od 8 od večera budu teda na Zeměkostce. Co se týče toho hvězdáře, tak absolutně jsem se na to nepodívala, protože prostě proto. Jednak jsem nemohla a to a tento noc a to je jedno. Takže zítra se, já nevím, někdy na to ještě zajdu podívat, jestli nějak to tento. A neutop se, no, prosím tě, teď jsi se pořezal, tak se hlavně Smirku neutop. Tak aspoň tak, my s tebe chceme ještě něco mít, jo? Děkuju. Tak šuhu, půjď začni, ono je tu málo lidí, co? Už, super. Asi nehraješ lolko, že? Ne, bohužel nehraju lolko. No, šup, vykecej se, dej nám úkoly.
A bude vymalováno. To je dobrý. To je taky dobrý. To by šlo. Dobře, no. Druhé nevím, co je. Druhé nevím. Budem střílet barevné vlny a třetí... to ti vysvětlím potom, až to bude. No a jak jsi se měl ty? Ani jsem se tě nezeptala, já jsem teda jako... Teď budeme barvit, super. Naučil. Jsi se učil? Šup, jenom. Já mám zelenou, ju. Jako máš barvu? Já mám modru. Letlu modru. Máš letlu zelenou, hej? Mám je zelenou. No dobré. To je dobrá barva. Nemám zafarbovat. Ne, dělej. Maky. Já se tady točím jak blázen a nic z toho. No, už to bude končit. Někdo mi dal follow, já se na tom potom podívám, na tabletu se podívám. Teď už to určitě nestihám. Tak si to pohlídám trošičku, jinak ti moc děkuju. Tě oznámím, chviličku mi vydrž, já teď potřebuju tady barvinkovat. Ještě nahoře jsou, no, to je super. Ta farba byl trošku, prepač. To nevadí, klidně mě přebarví. Úžasný. Tak. Já jsem určitě úplně prošvihla, to mě mrzí. Ne, to jsem nechtěla. Kaktusák.cz, ahoj. Zdar Pichláku. Ještě, že máš stream, děkuji. A strašně jsi mě podpořila, no jasné. Tak jako já si myslím, že každý potřebuje určitě občas podporu a pomoc. A zlepšit náladu, a od toho ty streamy tady jsou, ne? O, tref to TNTčko, proboha, prosím tě, tohle další. Tref se, ještě tady, moje, tady, ne, to mi někdo ukrad. Šup. Tref se do toho. Tak tady. Super. Tamhle svítí někde, ale já ho nevidím, do prčec. Všichni určitě vidíte všude tady samý TNTčka, a já nevidím, tamhle je. Pojď, buchni. A tamhle je, tamhle vidím, o. Ne. Ta pojď, no tak. Nechte mi ho, jo, asi, možná, nevím. Nevidím. Ještě někde, prosím. Není už, no tak postříme nějaký barvinu. To máme nejvíc, a tam bylo. Do prošvých, mě mrzí. Tady musí být ještě někde nějaký TNTčko. Já nevím, žádný. Už ne, jo. Já už. To bude končit ještě, ne? Ne, jo. Jo, ne. Kont. Já se s váma prostě tím loučím, jdu si na chvilku lehnout, třeba ta hlava přejde. No, doufám, že to přejde, ty jo. Že ta tabletku a pil si dostatečně, Memo. No a čo tu? Budeš chodit a nesmíš šlápnout na červenou, jo? Jakoby ono se to tobou bude... Víš. Ono se to bude měnit, no. Tak bacha na červenou. Někdo to udělal úmyslně, aby padl. Takže je to baví. Zatím ahoj, no, Memo, možná odešel od počítače. Je to možný, no, nebo mu to padlo.
po modrý ještě můžu jít. Modrá je ještě dobrá. A po fialové může se. To se mi moc nelíbí, ta pak červená, ty se bojím. No, ahoj. Aha, stejná taktika, takže to bude o nás dvou jako jo, potom. Super. No vadí, já se tady poběhnu párkrát, to bude v pohodě. Budu jak ten křičet v kleci, co běhá furt dokola. Tak. A tady už začíná hodně červená. Co to se směješ? Axon. Ty mi máš plánu vyřadit, že jo? Dobře no, jak chceš. Není problém. No, oh, nech ostatní vypadnou. Ty jsi vypad? Ne, já hovorím, že aby ostatní vypadnou. No. Já se lekla. Já jsem vyhrála. To prčit. Takhle se blbě leknu. Dáme si to ještě jednou? Možná. Jo? Druhá, hej. Ano. Gratulujem. Děkuju. Tak jo. To je sranda tady to, to mě baví. Tak, zase, dvacítka. Počkej. Počkám? Pohodě? Dvě strany. Tak, 20. Okay. Ok, jdeme dám, juchu. Já jsem se nestěl. Cože? Já jsem nestěl do dvacítky. No tak já jdu zpátky. To vůbec. A kde jsi? Nevidím tě. Jo. Jsem pro té tabuli. A teď se nevidím. A hub furt dvojka, lab 2, teda server, jo? Jo, lab je hub 1. Aha. A jak se dostanu do dvojky? Jo, podle mě hub tě změnil. Tak. Dobré, už tě mám. Ta pojď. Tady, tady 25. Stihneš to? Jo. Hej. To je dobrá hra, já ji mám ráda tady tu. Akorát naposledy, tyjo, mi to tady strašně lagovalo. A spadl mi stream kvůli tomu, ale teď už pojede, teď už to jede, nevím, si to asi rozmyslel, no. Minecraft se mnou. Ha! Dobrý lidičky, máme za 5-4, takže tady to bude poslední hra a pak se s vámi rozloučím, už jsem docela unavená, vykecaná. Už je to i slyšet. Další stream teda bude zítra v 8 hodin ze mě kostka a když mám ještě teď trošičku čas, tak jestli víte o někom, koho hostnou, tak to klidně napište do komentářů a někam zajdem. Šup, jedem. Pojď, dej nám něco pořádného. No, prasátko. No. Prasátka jsou fajn, chytání prasátek. Ta dvojka nevím, co je. A ta trojka taky nevím, co je, na to přijdem, až to budem hrát. Šup, onem. Už nás do hry, tady to je krásný. Fuj, mě samotá hlava. Vy taky, viď? Jú. To je super tady to. To pojďte. Jú, dnes jsem s mojí paní už 3 měsíce, tak super, tak to je úplně úžasný. Tak to gratuluju, tyjo. Tak to je paráda. Šup. A spokojený, šťastný, to jsem ráda, tyjo, tak to mě těší. Tak, ne. Vrátila tě, čo? Ne, málem. Já nechci lici, tak, pojď. Mě blbý, že používám kolečko, no, že nepoužívám to. Je, to se umístili oba. MC Karlusí. Jinak Fevi, ahoj, vítám tě. Joj. Tady se budeme mydlit, no. Super. Axone, proč tobě nejdu, ale... Proč ani...
Já ti nechci ubližovat, víš, že mi to nedělá dobře. Nech mi to! Au! Au, nechte mi to, ne, to já pryč a tady nepůjdu. Mě mi ubližou. Tady si pozbírám se mý dobroty, uvidíme, co mi to dá. Jú, no tak to je super tady to. To je úžasný. Ať to si ti bude líbit. Au! Au, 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 už umři. Tak super. Tamhle to chci, to chci. To se mi líbí. Au. Ahoj, Zuzka. Axon. No zbí ho. Au. Ah. Ne, jo, au. Někdo další? Jumbo jste fajn. Nech mě bejt, nech mě, nech mě, nech mě. Oh. Au. Ah. To, tak. Já se do něj nemůžu trefit normálně, to je hrozný. Dobře, tak mě vyřadil. Fajn. Pomstil jsem tě. To jsem ráda, že jsi mě pomstil. Jaký dobroty tady. Čup. A konec. Ty třetí a já pětý. MC Carlos, prosím. Dobře, Aničko, Kefeo, MC Carlos. Tak po tady tom budeme teda hostovat MC Carlose. Není problém. Dobře. Čup, no nic. Čup. Nic. Pojď. Čup. Nic, tebe dozadu, ne, mě to všechno to mizí, jo, to bude aspoň jeden. Ježiš, těch šípů tady. Tak, trv se už do něčeho, pro boha. Ne. Když se člověk trefí, tak mu zmizí před nosem. Super. Asi tak. Ani nevím nejhorší, či jsem to trefil já, nebo ne. Dobré. Tak. Jsem zase druhá, jo? Ve druhá vlast. Jo. Děkuji. Tak šel pojď někam do lobby. Už tady nechci bejt. Jež mi zavřetá. Nechci být zavřetá, já to nemám ráda. Nerada jsem to, zavřetá. Tak, já si jenom na prohlížeči pustím Twitch. A hned se vám budu zase klíšci věnovat. Takže mi chvilku vydržte, teď mi do toho skočí ještě jakoby můj stream. Zastav to, super. Sledované. Ale já ho tady nemám.
Takže ho musím ho najít. Dobře. MC Carlos. Aničko, Kefo, chci se zeptat, ten MC Carlos, ten... Má jakoby to, v úvodní fotce, že tam sedí ve formule, nebo co to je? To je adresa. Ale já bych to otevřela na tabletu, víš, protože já to... Ne. Já jsem měla puštěný to. Tak, no MC Carlos, vypadá to tak, že jsem asi u něj. A hraje Faktor. Že, Ani? Tady ho máš. Děkuju, Ani, potřebuji odpověď. R-Faktor by měl teď streamovat, podle mě. Jestli je to on. Hej, je to. Jo, tak super. Takže lidi, já si to tady jenom takhle hezky dělám. Kopírovat. Teď najednu zase na sebe. Chviličku mi ještě vydržte. A budeme hostovat. Já vám teda všem strašně moc děkuji, že jste byli na dnešním streamu, moc si toho vážím, opravdu, opravdu velké díky, že jste dorazili. Zítra teda oficiálně bude Zeměkovská v 8 hodin, budeme se trápit na chvilku zase do Hvězdárny a pak se uvidí, co ještě, co a jak dál, já si teda pustím ještě jednou záznam. Takže vy se mějte krásně a jdeme ke Carlosovi. Jo? A ještě jednou moc díky, že jste tady byli. Host. Tak. Ahoj, vlčata. Tak, zastavu stream.